vítejte u dnešního videa. Dneska se budeme věnovat další technice kopu, konkrétně kopu kolenem. Kop kolenem je jednou z nejjednodušších technik kopu. Jeho výhodou a zároveň i úskalím je to, že je na kratší vzdálenost, ale velice dobře funguje i ženám nebo dívkám, zejména v případech, kdy je napadne nějaký útočník a chce je obejmout a něco si dovolovat. Útočník je objímá, dámy vystřelí koleno kopou toho oponenta do rozkroku, ustoupí si, kopnou ho do břicha, ještě ustoupí, kopnou do hlavy. Takhle může technika kopu kolenem vypadat. Úderová plocha je tahle část nohy, kousíček za kolenem, a dávejte si jenom bacha na tu vzdálenost, na kterou funguje. Když by Julie stála proti mě třeba takhle daleko, tak já můžu kopat třeba nártem, ale kolenem na ně nedosáhnu. Takže opravdu ve chvíli, kdy budete chtít použít techniku kopu kolenem, jedině na blízko. Chvíli, kdy vidíte tu techniku, tak jak jsme si ukazovali po úderu, je tam velice důležitý ten moment, že zkracujete vzdálenost. Že si to ukážeme pomalu, když útočník útočí, vykrýváme, dostáváme se k ní blíž a můžeme provádět kop kolem do břicha, následně do hlavy a následně jakékoliv pákové techniky, nebo co se nám zlíbí. Si techniku kopu kolenem ukážeme v různých situacích a pokud máte nějaké komentáře či přání, co byste si chtěli zkusit v dalším videu, dejte vědět a my ho pro vás připravíme. Ahoj!